Zdravím opět u Farmingu, pojď chlupe, mňamku. Srub jsem, nevypnul jsem, nesfouknul jsem plamínek. On by mi ten hajzlík tady zastahal klacky a podpálil by mi střechu nad hlavou, to nende. Tak. Tady mám novou posilu. Vypadá věru zle vevnitř. Ještě nepracoval. Tak, tady to ještě hodím zpátky na farmu a půjde se na víno. Tady mám zatím teďka postavený ty konzervy a ty polívky. Když už teda se bude pracovat s tím s tou mrkví a s tou řepou, tak ať je to kde vyrábět. Mám tam plno medu, ještě čučknu na ty darební zvířata, na tam pipiny a ovečky už, protože trávy mám teďka na rozdávání. A zaběhnu tady čučknout tady na tuhle tu okřídlenou havěť. Už se to začíná i množit, už mi tady zaprtají i kuřata. No. A ovečkyni už se taky namnožili. Ovečkyni ještě ne. No jinak tady jsou domečky pro zaměstnance. Ale to jsem myslím ukazoval, že jsem si tady ještě vytunil to zahradnictví, takhle postavil těm skleníkům tohle z toho, aby to tady vypadalo tak nějak jakože jo. A to vypadá s medem. No, takže ten se nafedruje domání. Takže já jdu tady pustit toho pána. Kde jsi? Jo, olej, ten už jede. Olivy jsem sklidil, ty jsou sklizený. A už to tam bejká, že to chce vorat. Tady je vinice. Můžu si nechat ten sloupek? Děkuju. Jo, ano. Tam se dostaneš určitě.
No, tak jsem zvědavej, jak mám vypíčítaný tady ten sad s tím vínem. Nebo ne sad, ale teda vinici. Jestli mě to vyjde taky na tu korbu všechno, nebo jestli bude se musel vracet. Olivy mi vyšly, že ještě jeden řádek bych mohl postavit. Ten řádek vycházel na 5000. Jo, takže jsem odjížděl z oliv s 45 000. Tak jsem zvědavý, jak bude frajer vypíčítaný tady, jestli to dá na jeden zátah, anebo jestli se bude vracet. No, penízky mě trošku teďka ubily, takže natáhám do cisterny ten med, vyprázdním sklad, hodím to do pivovaru. No, takže toho nechám pracovat, co tady třeba zblázní. A pekárna, ty chceš taky určitě med, že jo? Pekárna. Nechce med. Ale tato chce. Mouka. Melasa. Taky nechce. Tak ne, tak to půjde do hospody. Na pivo. Jsi sama, nebo ti to tam budu muset dobrovolně naházet? Třeba jako prd velenost. Jelikož je domeček. Doufám, že je. Myslím si, že jsem ho to, jo. Přesně tak. Domeček se tady takhle prošviští. Tak. To se hned doplní. Jsem jako vážně plnej. No jo. Jdem do pivovaru, no. Kukuřice se nějak nechce dozrát, má strach, že dostane za uši. Potřebuji na zrno. No, tady mám nachystaný další takový políčko na sedí.
tady jsou co? Tady jsou vyházený všechny ty piva, že? Jedno je tam na paletě, tak ho taky do sebe vcucnou. No, tady na tuhle hospodu prdím, že jo, to přijde, tam si prostě bude se vezme rudlík a zajede si sem rudlíkem, že jo, mákou se. Zavezu do té hospody, co je daleko. Pšeniční pivo už mi sem neskočí, že jo, už jsem vycucal. No, ten si to tady pěkně spokojeně žvejká, tak to má být a tak je to správný. Jo, já už jsem se lekl, že se tam šprc o něco, co tam není. No a tady tyhle ty hospody, tady ty piva jsem si tam musel teďka dopsat, no, protože tyhle hospody neuměly brát tyhle piva, no. Zastavět se mě další výkup nechtěl, takže se to dopsalo tady do toho. Tak tady máte tu limonádu, kluci. Špatný. Půl medvěda. A když už jsem teda v tom prodávání. Bambory nejsou. To taky není. Tohle není. Hele, salátu mám po kokos. Paradajok mám po kokos. Houbičky. Nikdo nechce.
Tak za kolik jsou? Hoube. Kde je ta ochomůrka? Tady. Ty. Tak jdem na houby. Tak teďka nevím, jestli to mám tady, anebo jestli to mám postavený u palet. Ale postavil jsem si tady pěkně debilně tu lampu. To mě zajímalo, jak je to tak možné, že se to tady tak blbě, že bych měl tolik pod krupónem a oko z kašparový krávy. Postavíme novou lampičku, no. Byla která? Tato bez toho. Ještě jednou a lépe, no, tak. Už nebude překážet. Ale nevím, kde mám postavený. Kde mám postavený to cucání. Jsem tady přidával do těch skleníků. Jestli to můžu nabrat. Tady. Přidával jsem si triggery, že to můžu přibrat to jenom tak zkrátka. No prostě jsem svinělý na vychcený jak mraky, no. Farmářský obchod, ten je... Farmářský obchod, to je ten, že jo? To je ten tamhle. Kvítka tady taky jsou. A jakože jsou blbost houbit do cisterny, no není to blbost. Ty houby byly naložený, že jo, to jsou ty v tom láku takový, ty nakrájený. No. No a tady to je to. Tady jsem ještě dělal takovou myší díru. Aby se dalo jezdit ještě, tady jsem prokousal cestičku na pole. No taky skoro 50, něco málo přes 40 hektarů. No a už je tam domluvená mrkev tady, jo, a už mám domluvený hafo. No tady jsem si couvnul kultivátorem do kukuřice odsaz. Už mám domluvený motiky a hafo lidí, takže budou pěkně okopávat. Odplevelovat, no. Pizzerka, ta by chtěla, ta by mohla chtít houby. To je moje pizzerka nebo jejich pizzerka? Či to je pizzerie? Kdybych tam dopsal houby.
je originál. No, tak to se hned napraví. Vytvoří se to a pizzerka bude brát houbičky. To je pizzerka bez hub, není pizzerka, že jo? Se musí napravit. To je další mod. Ten, kdo si dá pizzu s těma dle houbičkama, bude veselý a hravej. A žravej. Jak vypadá ten hořech? 33 tisíc, takže ještě furt je. No, potřebuji brambory, potřebuji řepu, potřebuji kukuřici, abych mohl vyrobit tu minerální příměs a hurá do krav, no. Já jedu jako Dick Dillina. Ale mám tady zase myší díru udělanou, takže se nic nepokazilo. Jo, můžu brát houby přes R-ko, ale to nejsou houby, vole. Jsou jachody. Houby jsou. Tamhle jsou houby. Je můžu brát takhle paletama, měl by to tam naskákat. A nebo přes to R-ko, no. Já už jsem zase plnej. Tady je teda hub. Kolik má ten hub? A to má ještě fůru a něco. No a tady už se zase bude asi to tvořit pole zase, tady už si myslím, že vybudováno je až na mý poměry těch výrubáků, tady mám úplně hafo fest. Ono stejně potom, jak to bude možný, tak nebo ne, ono až to bude možný, ale to možný už je. Takže to nechám prostě na automatu, že občas, když je takhle jemné jako teď, že budu mít chuť to vozit. To budu vozit, ale jinak prostě. Tak, kolik dáš tady?
takže ten to tady bude na dvakrát mít, no. Má 40. Já se s ním svezu dolů, aby viděl, kolik dá na řádek. To je úžasný, když se o to člověk nemusí nějak moc starat, no. A taky bych mohl dát 5 litr, no 5 litr ne, to už bych dávno byl plnej. Necelých 2 litry. To jde. Na tu bídu. Takže ještě nějakou chvíli vydržím. No ale vytáhám všechny ty houby teda, no, prodám. To je cesta do pekárny. No a tady potom budu ještě dostat dodělávat ty polívky a ty na to konzervovaný tu konzervovanou baštu. No. No, tady jsem nějak na to parděl na ty terény, protože a moc jsem tam udělat nějakou cestičku navíc ještě, že jo. Ale pes je nějak daleko od baráku. Že by už to měl... Že už bys to měl vybaštěný, co? No. Srnky se mu zachtělo, jo? Jako má radost. Že mě vidí. Jsem aspoň podrbal. Srnčí se mu zachtělo. Tady jsem chtěl oplotit ještě tu farmu, ale dá se mi to tak nějak asi zbytečný. Já si myslím, že čorkáři si tam netroufnou, protože tady mám borce s brokovnicema. Takže si to rozmyslí, než aby měli díry v kožichu. No. A ta pizzerka tam měla léto, tam mě láká. To.
Jo, na jádru ani jako objekt nevypadá zlé. Sakra stárku. Kde je Lizár tady? Selling point. Pizzeria. Takže se to vždycky někam prdne, že to rozhodí úplně cecko-cecky. Tak. A tohle tam nepotřebuju. A já jsem zase slepej. Tak. Houbičky. No. Tady asi do té pizzerie, to tam asi budu muset dát. Nemám to farm silo. Ne, tak to, ne, to tam nechci.
No i 3Dčko tady zatím, tady nemusím předpisovat, zatím ho nechám tak, jak to je. No, protože zatím nemám potřebu v tom cokoliv měnit. Ale radši jsem tady 3Dčko si sem hodil, protože možná nějaká změna tady nastane. No a mod je hotovej. Jak, ano, ulož si to. Jak vypadá tady ten pán, kde seš? Stojí. Ale. No a ještě zatím tady ten skript hodím takhle do poznámky, protože teď momentálně pro tu pizzerku ta plodina by neměla být cizí. No, když to nebude po mně chtít tady ten filthy pes, tu novou plodinu, no tak ten skript z toho potom můžu vyhodit.
Pizzerie tady je. No, mohl jsem dát odznačit a vybrat, ale já se radši podívám, jestli ten obrázek tam je. A když tak ní hned vyměním a houby prsknu do pizzerie, že už to tam můžou lískat. Šunka, uherák, vole, hermelín, niva, houby a tak a teď se z toho potřeba. Tak, tady mám někde tu Máňu. No, nic to nepíše. I 3Dčko tam naběhlo, že je to to. Ještě mu tady hodím kocky. Ať je to barvě pletí, tak. Tak a houbičky by měly být pizzerii. Rajčata, houbičky. To jsou kvítka. Pizzerie za 2,795 a dokonce největší cena. A to jde ještě dolů. Takže já jdu tady pustit toho pána na vinici. Ať to tady pěkně žlítá. Kámo. Tady si končil. Kdyby něco. Tak. No a jde se prodat houbičky. Pizzeria Ciao Bella, no, tak to nám můžeš valit, vole, teďka. No a takhle jednoduše rychle se dá moc vytvořit, no. Jo, teďka ještě když takhle skočím do logu. Měl bych tady mít jenom 8 varování, jo. A to je ta červená řepa slavná, jo, Edor 0, Varonin 0, kdyby tady mělo být 8, jo, a to je tak, jo, to jsou ty červená řepa, takže je to čistý, takže pizzerka ukládat. Jo, takže pizzerka ten skript nepotřebuje na prodej, tak ji tady takhle vyhodím. Tady tenhle ten řádek teďka vyhodím tady z toho a udělám si ten zip novej. Až to ukončím, tak tu pizzerii jenom nahradím tady za to a ten log i 3Dčko. Tady nic měnit na tom taky nebudu muset. No, když se do toho mrknu.
prodejní boty velké, do toho nic jiného dávat nebudu muset. Takže z toho vyhodí mi to i 3Dčko. Zůstane mi tady akorát hot desk a ta pizzerie s tím. A i ten obrázek by tady být nemuselo, protože ten obrázek stejně jde na originální cestu. Jo, to je ten oné. A i 3Dčko jde taky do originálu, že proto ho tam nepotřebuju. Mám ho, to je tak teďka úplně hotovej. Jo, takže až ukončím hru, tak ho jenom vyměním a je to. No, stačilo by teda ty houby dopsat do originální hry, že jo. Protože ona přijde aktualizace a oni tam potom něco budou pitvat, tak bych to tam zase musel psát a hledat ten správný název těch hub. Takhle vím, že ta pizzerie zkrátka tam je a bude brát houby. Přinoším si tam můžu potom kdykoliv cokoliv jiného napsat. A nebo to hodit na kategorie a bude mi ta pizzerka brát i mouchy sušení. Houbičky jsou prázdný. Madame, tady máte ty žampiony. Můžete mi říct, co tam on před sebou může mít? Břízu! On tady má břízu. No jak jsem si to mohl dovolit sem postavit strom, viď? To jsem si dovolil hodně na svoji postavu, no. To se omlouvám. Já si to napíšu do deníčku a už se to nebude opakovat. No.
tady nic, že jo, tady. No to jsem si zase zkomplikoval cestu. Já jsem chtěl do pivovaru. Všechny palety rozmrdej, no ty seš úplně, ty seš hlava, no. Ty seš hlava, no. Teoreticky bych to měl naházet do roštu. Mělo by to vzít teoreticky. Měl se vyložit. No nic, no, tak já mu to donesu osobně. A pane hospodský, tady máte to. Extra pivo na zakázku objednaný a ještě vám donesu dvě palety. Až tak jsem obětavě hodnej. No. Ale. Když to udělám. Tak. A půjdu. A půjdu, ano. A půjdu, že to tam takhle dostrkám. Věřím tomu, že ještě dnes se toho piva hospodské dočká. Tohle šáši by mě nemělo překážet. Akorát to šlehá do očí, hovno vidím. Ještě, že mám brejle. Kdyby mě to nevypíchlo kukátko. Tak, pane vrchní, tady máte ty. Ale už mě sereš. No, vydaje to. Abych od těch palet. Vem to tady radši přes to křoví, ty vole, ty jsi úplně blbej. Tak ten už je hotovej, anebo je tam zase na něco namotaný. Já jsem ani nezaregistroval, co to napsalo, jestli tam něco překáží, nebo... Ne,
Mámo, mohl bys natankovat? Děkuju. No já jsem přemýšlel, že to zlikviduju přes tu F12, ale on už to chtěl zpátky. Tak to ničemu nevadí. Hodinka v čudu. No, a je to. Tady se podívám tady na to. Vypadá to, že to dojezdil. No. Krásná práce. Sklizeno. Hoďka v trapu, takže já se loučím a zas někdy příště. Čus, bus, autobus.